Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze hry Limbo. Minule jsme skončili, jak jsme přeskakovali ten... Jak jsme přeskakovali nápis hotel nebo co. Ten elektrický... No. Tak a tady jsme skončili přesně. Ano, tady. Tady můžeme pokračovat znovu. Tady to už je třetí díl, ne, čtvrtý díl. Prasklo to. Čtvrtý díl Limba. Jo, minulý díl mě docela trochu naštval, protože natáčel jsem 5 minut asi. No, natáčel jsem 5 minut asi. Vypnul jsem mi Fraps, nevím proč. Teda, vypnul jsem mi Fraps, protože mi došlo to místo na disku. A já ještě myslím, že točím celou dobu. Tak 5 minut dalších jsem točil. Takže mi to naštalo, tak jsem to musel točit znova. A jinak, poho. Furt jsem nemocen. To není to nic. Au, kručíš. To nic neznamená furt, ale že by se nemohl točit. Sr. Hop. Jump. OK. Tady ten díl bude taky 15-minutový asi. Jo, byl pravda. Pravdu byl kratší. Na to se omlouvám, ale to se nestihlo zrovna. Teď mám už čas normálně, takže teď to stihnu tak. Limbo už by jsem tady tom týdnu chtěl dokončit. Oh ne. Červ, musí. To je štěstí, že jsem tamto šel dřív tam, než jsem. Protože tam to by mě jinak rozplácalo. No, to je pravda. Jo. Teď v pátek asi chci natočit nový let's play. Asi. Už to víte, takže v pátek budu točit na let's play nový. Ale to vám teď nepovím, na jakou hru. To je překvapení. Co bych řekl ještě? Červe mazej pryč už. Ho. Jo, můžu vám říct ještě, že budu točit na... Teď začnu let's play na Homefront. To už jsem plánoval hodně dlouho a ještě se k tomu nedostalo. Takovou dálku, jo. Dobrý. Wow. A tady to mám dát jak, jako mi řekni. Takhle asi ne, hele. Wow, fail. Hops. Jo, nice. Ale tak tady to se nečekalo, že dám takto hned. Na 2 pokusy. Jump. Počkat, tam nedevku.
Ach jo. Jo, to musíme rozhoupat. Přesně. To je pomalý. Utíkej, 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 utíkej. Jump. Jo, dobře. Tak to se nepovedlo až tak moc dobře. Ale nebo... Jump. Jo, dobře. Co tady? Tam byla krabice, ne? Ano, přesně. Tak to určitě budu potřebovat. Jesre. Pojď, pojď. Ty nahoru. Nahoru. Já říkám nahoru. Nahoru. A ono... No, dobře. Wow, cože? Aha. Tak na druhou stranu. Wow, nechápu. Cože? Jo, jo, jo. Wow, cože, jak to mám dát asi? Ta bedna je těžší než já. To je ta asi bedna, to nemá jít. No, tak uvidím. Nějaká páčka. A jo, jo. A to se stalo pro vás, yes. No, takže bednu potřebu, takže fail. O, ale já nevím fakt, jak to tam dát. Aha, už jsem na to přišel. Jo, přesně takhle. Tady tu bednu tam mám dát takhle. A tady to bude stačit takhle. Jo, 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 jump. Jo. Tady tu se asi můžu rozhoupat. Možná už tady to rozkočím. Jo, dobře. Tak to se mi ale líbí, ale moc. Mě to zlomil vás, nebo co? Tři, dva, jedna, teď. Dělej, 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 dělej. Jump. Ne. Bude to bylo moc daleko. Ale tak, no tak. Takže druhý fail. Dělej, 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 dělej. Musím se to nepovedat. Jo. No, tak to byl parkour. To bylo štěstí, že jsem se tam dostal vůbec. Okej. Okay.
Od to bylo. Kam to vůbec jdu? No, tak asi tudy, ne? Tam jsou nějaký ty komáry. Komáři nebo co? Asi, nevím. Jsem zvědavý, co teď bude za překážku. Aha. Tak, no, tak pojď sem. Puťa, puťa. Ne, to musím chytnout za tu nohu, myslím. Aby jsem se zamestnal. No tak. Nezdržuji. No tak. Dáš si ze mě srandu. To je mrcha jedna. Hnusná. A jenom jes. Čum na mě. Ano. Na mě. Co? Naš. Vat. Jo, já jsem dobrý. Jak se bouchalo to potrubí. Oh. Teď je bez jedné nohy. Tak ta se nemá. Oh, to vypadá složitě. To musím uznat. Oh. To nechápu, o co tady jde, ale nebo. Ok, ok. To je někdo nahoru asi. Či co? To je propracovaný, musím znát. Ne. Mrcha jedna. Teď mi to kolo ujelo. Teď jestli mi ujede, tak. Pojď, pojď, pojď. Ne! Šmecka. Joj, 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 joj. Uf. Jo, dobře. Tak to se povedu.
pojď, pojď. To bedno mám dostat někam tam. Vím. Ale kam tam? Přesně. Aha. Tak to jsem stihl excelentně. No nevám. Tak, já se pro dnešek s váma rozloučím, lidi. Lajkujte mě, odebírejte, komentujte a sdílejte mi videa. Takže čau.